Čus, vítám tě u nového videa. Dneska teďka je 7 ráno a my vyrážíme do Polska. Takže na cestě v Polsku. Teď jsme tady, Energylandia, já, Mára, moje segra, Kája a mamka. Takže takový rodinný trip. Takže uvidíme se na atrakcích. Počkej, to je kam fronta? To ne. To je extrém. Však my jdeme nahoru, No ne, počkej, tady je fronta na vstup na tu... Protože my jdeme nahoru a pak půjdeme zase dolů. A tady už rovnou to, ono to je tak dlouhý pro tu frontu, protože ono se stojí i tady fronta. Zdar! Nazdar. Že jsi nahoře, a to vyvyšený. Ona mi to ukradla, ne. Ty vole, udělám. No tak to mě posel. Hejla, koukejte, co tam všechno je jako. Já chci dolů. Ale ne takhle. To bude další extrém, vole. Já jsem asi totální sračka a bojím. A jedem. Já chci dolů. Do píči. Co to je? To je všechno? Co to je? Tak dáš? Jebičky na hlavičku. Počkej. Voda, to je rychlost. Ty vole, co to tahá? No ty koule, teď ti jde tam nasází. Kam? No Mě taky zajímalo. Tam. Já. Si děláš prdel, že jdeš ještě další. No, tak. Tak to je pěkná kokutina, jestli to teda jo. Takže 1, 2, 3, 4. Je to hnusný jak prdel. No. Jestli to klidně mám. Tak to... Půjď ten masný, jak nebudu. Nepobírám! Ty kokot! Dobrý. A to je všechno, vole. A čekali jsme asi půl hodiny. To dělej, mámo.
Tak jo. Ty kokot. Jdeme teďka na to hnědý. No, tak jsme extrémně mokří. Jo, kde? Dobře, schytal jsem to jenom já, protože jsem seděl na kraji. A teďka jdem na ještě větší hovadinu, kde nám budou lítat nohy vzhůru náma. To je nějaký vajíčko. Jinak jako přijeli jsme sem půl hodiny předem a fronta byla jakože na 5 minut, ale protože jsme si stoupili hnedka dopředu. Jinak teďka parkoviště úplně plný. Kdo tady byl, tak ví, jaký je velký parkoviště, což jako je obří. A teďka je extrémně plný, takže teďka jenom na další. Tak běžte. Ty jsi říkal, že je to sračka, ale... Však je to sračka. Ale je to trošku hnusný. Ty vole. Jo. Tak. Chudák, ta pizza v mém žaludku. Čau. Ale ne, to v pohodě, zatím. Ne, není to v pohodě. Tak. A teď už mě špatně. Jo, mě taky. Končíme. Prosím. Je fakt náblití, vole. Mě taky. Nie wolno dotknąć też tej... Takže nemůžu to, ale... No tak na przykład, nie? Tak. No nie? Ale nie tak. Rozumiesz? A, widzisz? Nech toho, vole. Já jsem dost připravený. Děláš trošku, vole. Víš do prdele. Nech toho. Víš do prdele. Nakládá. Čurákovina, vole, už nesadím někde vzadu. Super, vole, tak jsem dopadl úplně stejně, jak před několika lety, kdy jsem byl úplně dur, seděl jsem úplně vzadu a úplně vzadu už nikdy nesedím. Zákaz stávání? Jak chci stávat? Ty vole! Nabuď se cenu! Vole, to jim vychází do prdele zase na mě, kde? Jo? Hej, ale mula to Ty vole, a teďka jenom na tady tohle. Tak to GG, vole. No, jako když to je ze dřeva, tak se mi tomu nechce moc věřit, ty vole. Co za jak tady dojdu někam. Běž na pravo nebo na levo? Jo. Sorry. Tak jo.
jsme vyšli z toho dřevěného a jako blíž se mi nechce, ale záhul. No, to byl záhul jako úplně nářez. Ty vole, to normálně si ti jde urvat úplně všecko. Teďka, nevím, možná půjdeme vše na jedno, nebo jedem domů. Už léta s námi pracuje. Dál nevím. Konečně něco dalšího. Jo. Dobrý, ty vole. Jo. Tak jo, máme po celém dnešku. Šli jsme si zase zaházet, teda mamka mi zaplatila dalších 5 balónků, ať si jdu zaházet, ať jí vyhraju nějakého plišáka. Takže jsem utratil dalších 50 zlotých a vyhrál jsem velký hovno. Pán mi dal navíc 2 pokusy další, který jsem taky nedal. A pak mi dal takovou chobotničku, takže asi já nevím, za 125 zlotých, co jsme dneska nechali na tady té píčovině, mám chobotničku. Vole. A teďka došli jsme nakonec a tady není východ. Musíme to obejít, tady není východ. A jo. My musíme jít pod tím tunelem. Jo, jako by přesně to. Zadělej si to, pičo. Do prdele. Tak už jsme byli zase na ještě poslední dráze, na ty nejvíc crazy. A nějak se to jmenuje už. A teďka už balíme. Takhle jako. Máme neděli ráno, trošku jsme zaspali, už je 7:45 a vyjíždíme do Přerova. Ty vole.
Ne. Tak jsme tady. Přerov motocross. Teďka jsme už viděli 2 rozjížďky a startujou MX1. Po MX2 jsou MX1. Já jdu mluvit o veteránech. Fakt? Jo, Věrava a spol. Tak prý veteráni. Má půlku dne za sebou. Ještě dojedou MX1 teďka, pak děti a jede se druhý finálový kola. Jedou se druhý finálový kola a konec. Ale asi budou velký pauzy, protože to máš končit kolem 6. Takže se teda jak to dopadne. Tak jo, máme už teďka předposlední závod, potom ještě MX1 a jedem dom. Čau, teďka stříhám to video a já nemám konec, takže tímto končí toto video a zase příště. Čus.